Mont Everest. Cestiče a stromy. A hodně hor, vole, hodně hor. Jak to klapeš, to cípeš? Já nevím, ty vole, mě to baví. Klapeš nějaký hlášky? Ještě ne, pičo. Já jsem si vyrazil. Čurák. Je. Lapi, ty jsi strašně v píči. Do píče, já tam mám strejce z Bratislavy. Doma. Oni nás spějí, no to je konec. A táta je doma. Ty vole. Mike. Jo. Táta je, vole. A já si jim hraju do píči, ty vole, s tvým tátou. Podstav, vole. Mít bráchu tátu, to, ty vole. Je Lapi, Porazil. Lapi, jsi výjimečný. Já vím. Vy jste banda čuráků. Ty jsi jeden velký čurák. A ty jsi tak velký čurák, že na lize čuráků si byl druhý, protože jsi takový čurák, že bys to nevyhrál, vole. Čurák. Ty jsi ten první. Jo, já jsem byl ten první, vole. Ten největší. Ale on doháněl příčkou, vole. Smůla. Tak jsem mu půl bodu, vole.